Ahoj přátelé, u dalšího rozhovoru Deep Talks dneska s Mikulášem Minářem. Ahoj Mikuláši. Čau Petře. Děkuji moc. Normálně jsem koukal rekordman. Společně s Tomášem Šepkem tě tady mám po třetí. Fakt jo, tak to je teda podsta. A no, musím říct, že já sem chodím hlavně kvůli tomu čaji, který je výborný a který jsem vždycky těším, takže děkuji. To je hlavní ingredience tohle podcastu, že jo? Tak jinak, my dneska nebudeme v jednom záběru, protože dodržujeme social distancing, máme změřený přesně 2 metry, takže abychom nemuseli mít roušku, tak máme ze sebou 2 metry. A co je důležitý, tak tenhle rozhovor přináší Audiotéka a na konci dostanete výběr našich nejoblíbenějších knížek s politickou tématikou, takže počkejte, nakonec dostanete malý dárek. A já už rovnou půjdu do toho rozhovoru. A teď se toho stalo za poslední týden docela hodně. Docela divoký. A založilo se nový hnutí. Lidé pro. A hnedka to vzbudilo takový docela jako intenzivní hejt, intenzivní emoce na snad všech stranách. Tak pojďme to rozebrat úplně do detailu. A já začnu tím vlastně, jaká byla ta tvoje první motivace jít do politiky? Moje motivace jít do politiky se dlouho vyvíjela. Já jsem tam dlouho nechtěl jít. To, co jsi říkal, že v těch rozhovorech, protože často jsi říkal, že nechceš jít do politiky. Protože jsem si myslel, že to není potřeba. Já myslel jsem si, že stačí být tím občanským hlídačem. A doteď si myslím, že to je hrozně důležitá role. Že tady má být občanská iniciativa, která kontroluje politiky a upozorňuje na problém. A dlouhou dobu jsem doufal, že na té opoziční straně se objeví energie, která přetaví ten potenciál, který ukázala ta plná náměstí, do stabilní demokratické vlády. Ačkoliv nyní jsme svědky toho, že vznikají koalice demokratických stran, čemuž já fandím a myslím si, že je hrozně důležitý, aby se to dotáhlo, tak jsem dospěl k přesvědčení, že to vůbec nezakládá jistotu, že se to povede a že i kdyby vznikla 101, tak to povede k stabilní demokratické vládě, protože je velmi pravděpodobný, že příští vládu pořád bude skládat Andrej Babiš, který ho jmenuje Miloš Zeman, protože udělá velmi dobrý výsledek. Je pravděpodobný, že bude lákat do vlády další strany z těch opozičních. Není vyloučený, že někdo s ním půjde. Ale i kdyby se to nestalo, tak nevidím řešení té krize, kterou teďka máme, která je i politická. Je to krize důvěry v politické strany v tom, že vznikne něco velmi nestabilního od Pirátů k ODS. Protože to jsem rovnou chtěl říct, no, že vlastně i kdyby to vyhráli, i kdyby se stalo to, že se spojí teda demokratické strany, budou jakoby dva bloky, tak to bude dohromady 5 stran, které jsou tak prostě pestrý, že to je od Pirátů po KDU, je tam ODS, který má jako úplně jiný názory na klima než jiný strany a tak dále. A že vlastně i kdyby to jakoby vyhráli, tak to bude furt dost velký kočkopes, ne? Já si to myslím. Samozřejmě je to asi to, co je teď nejlepší alternativa, ale nemyslím si, že bude stabilní, že prostě stabilizuje tuhle zemi, protože ta vláda bude v hrozně těžké situaci, pokud by vznikla. A 1000 miliard dluhu, ekonomická recese, frustrovaná společnost a bude muset přicházet s celou řadou velkých důležitých řešení, kompromisů. Ve chvíli, kdyby se zadrhla, kdyby jakýmkoliv způsobem selhala, tak je to taková, by to byla taková poslední hřebík do rakve té důvěry v demokratické strany. A já si zkrátka myslím, že bez toho, že vznikne něco, co se pokusí oslovit nevoliče a ty lidi, kteří teďka ještě nejsou rozhodnutí, nebo volí vládní strany, a zkrátka bez toho, že se zásadně posílí ten demokratický tábor, ideálně, aby měl ústavní většinu, protože bez ústavní většiny, když ji nebude mít, tak si prezident Miloš Zeman bude dělat, co chce. Ústavně většina je k tomu jediná pojistka. Tak pokud tohle nikdo neudělá, tak nevznikne stabilní dlouhodobý řešení. A proto jsem, když jsem k tomuhle tomu dospěl, tak se to ve mně zlomilo a zjistil jsem, že jestli nechci, aby příští 4 další roky jsme se tady plácali v tom marazmu, což by, myslím, jako významně poškodilo i celou tu práci Milionu chvilek, protože by celá řada lidí rezignovala. Představte si, jako jaký by to bylo, kdyby tady vládl Andrej Babiš další 4 roky. To už by měl 12 dohromady, že jo, potom. V podstatě už by to bylo 12 let ve vládě, ale celá řada těch lidí, kteří teďka byli aktivní, tak by rezignovala. Měla by pocit, že to nemá smysl. A přišla by v ní več. Ta obrovská energie, která tady byla. A tohle to je
moje motivace, proč nechci sedět na zadku a chci se pokusit to změnit. A zároveň moje motivace je ta, že v téhle zemi je opravdu dost schopných, kvalitních lidí, kteří mají nějaké hodnoty, kteří mají téhle zemi co nabídnout a kteří kdyby byli v politice, tak by to, myslím, vypadalo líp. A tyhle ty lidi já chci pomoct do té politiky dostat. To je důvod, proč já to podporuju. Takže tenhle rozhovor bude trošku biased, bude trošku zaujatý, protože my se známe, že dlouho bavíme se o tom, takže já nebudu dělat tady nějakou jako velkou opozici těm názorům, protože já vlastně s nima souzním. Jo, takže možná, pokud budete chtít slyšet nějaký rozhovor trošku kritičtější, tak mrkněte, včera byl na Reflexu s Čestmírem rozhovor, který jakoby je víc do toho šil, ale já bych se spíš bavil o těch pozitivních věcech. Zkusím taky do toho šít, že jo, samozřejmě, ale vlastně předem říkám, že to sám odporuju, nebo že se mně to líbí, ta myšlenka dostat do politiky noví lidi, schopní lidi a hodnotoví lidi. A vlastně mě strašně zklamala i opozice v době té koronakrize, jo, protože oni nedávali nějakou zásadně lepší alternativu. To bylo moje velký téma korona. A vlastně nikdo z té opozice mě nepředvedl nějaký zásadní leadership, že by udělali nějaký, já nevím, stínový krizový štáb, stínový ministerstvo zdravotnictví, líby by komunikovali. Jediný, kdo trochu komunikoval, byl Ferry, který pak jenom jakoby reportoval, co říká vláda, ale že bych tam slyšel nějaký silný názory, jasně se na něco postavit. Takže to byl důvod, proč vlastně mě opozice taky trochu zklamala. No. Já si myslím, že když potom člověk mluví s voličima hnutí ANO, tak samozřejmě část je jako velmi zamilovaná. Ale je tam třetina elektorátu hnutí ANO, který říkají, my nemáme alternativu. A je to právě z těchto důvodů, o kterých mluvíš. Pořád se štěká na to, co je blbě, ale ty lidi neslyší, že by někdo předkládal jinou pozitivní, alternativní vizi toho, jak by to mělo být jinak. A samozřejmě my jsme na začátku, ale budeme mít ambici přes ty kvalitní lidi, a už teď máme na téma spravedlnost a boj proti korupci Davida Ondráčku, na finance Pavla Vyhnánka, a na vizi téhle země a moderní energetiku Martina Hausenblase. Tak přes tyhle ty lidi chceme dostávat nový pozitivní vize do toho veřejného dialogu a tak nabízet nějakou alternativu. Jo, já si myslím, že to vlastně jako ty opoziční strany už měly dostatek času předvíct něco zásadního sami a tím, že Andrej Babiš je tady 8 let nebo vlastně nic zásadního se nestalo, tak prostě nová krev a nová prostě nějaká snaha je vždycky dobře. A přesně jak říkáš, tak za mě třeba se mě hrozně líbí ta kombinace tvoje a Martina Hausenblase, který teďka vyhrál, že jo, ocenění vizionář roku nebo podnikatel roku v kategorii vizionář a má za sebou vybudovaný skvělý firmy, inovativní Liftago, Adler. A mně se prostě líbí jako do toho vtahovat přesně takový lidi, jo, který mají už nějaký jako background a ověřili se a ty všichni ostatní, co tam jsou, tak mají přesně tady to, jo, že se můžeš podívat na jejich rekord prostě a vidět, že už mají za sebou něco a jsou zároveň čistý. Jo, já bych je tam prostě jenom chtěl mít, protože si myslím, že tyhle lidi by mohli obnovit důvěru mnoha lidí v politiku, obzvlášť pokud si to odmakáme od spodu a půjdeme s lidma, budeme se s nima bavit a budeme mluvit i srozumitelně, aby prostě tomu rozuměli, vtáhneme je do hry. A to si myslím, že může trošičku změnit tu strašně velkou nedůvěru k politice a k tomu, že je pořád vnímaná jako svinstvo. Jako něco, do čeho se slušný člověk neplete. Ne, my chceme přes ty dobrovolníky, kterých se nám už máme víc než 100, 200, 100 už jich je ve skupině, ale už jich je víc než 200. Tak přes tyhle ty lidi my chceme oslovit lidi, kteří se normálně třeba o politiku nezajímají. Je to každej druhej. Každej druhej v téhle zemi nemá koho volit a nebo k volbám nechce. Tyhle lidi my chceme oslovit. A když je nikdo neosloví, no tak si prostě, tak to bude furt stejný. A jak jsi říkal, už 7 let tady je Andrej Babiš. Pořád má v průzkumech 29%. Pořád opozice dá dohromady 45%. To není většina. To není většina a je to 5 stran dohromady. Prostě bez toho, že se podaří přitáhnout jinou část elektorátu a zkusí se to udělat jinak, tak se nic nezmění. Je tady ještě docela důležitá věc, je, že vlastně ty od začátku říkáš, že do toho půjdeme jenom v případě, že se vybere těch 500 000 podpisů a když to bude před volbama, měsíc před volbama vypadat tak, že prostě ne, nebo že ta podpora nebude, tak vlastně stejně tu podporu asi dáme těm stranám, takže vlastně jim neuškodíme, jim můžeme jakoby i pomoct v tom. Jako... Ano, a to případné odstoupení by přišlo na řadu dřív než měsíc před volbama. Okay. To už je trošku pozdě. To by chtělo, my jsme řekli, že chceme prostě do konce května 300 000 podpisů sebrat, protože tam je po mém soudu nějaká zodpovědná hranice, kde
se ukáže, jestli toho 500 000 dozbíráme. Ale ano, prostě buď se nám to povede, strhneme lavinu, a spolu s dobrovolníkama, spolu s dalšíma kandidátama oslovíme novou část lidí a přitáhneme k volbám. Bude to velký, a nebo do toho nepotřebujeme mít za každou cenu. A podpoříme tu stávající opozici, protože jakkoliv si myslím, že má rezervy, tak zároveň si myslím, že to je to nejlepší, co tady je. A rozhodně chceme být zodpovědní. Nechceme uškodit, ale kurňa, politika je soutěž. Je to taky... není to chráněná dílna v tom, ať si to tam kuci dělají, když to dělají blbě. Že bychom se museli omlouvat za to, že to chceme dělat jinak a že chceme prostě nabídnout nový lidi a nový přístupy. Jo. A to si myslím, že je legitimní. Zároveň nemáme potřebu do toho jít za každou cenu, kdyby se ukázalo, že ta podpora bude 3%, 4%, 5%. To není totiž řešení ničeho. Jestliže chceme tuhle zemi posunout dál a odblokovat v celý řadě věcí, ať jsou to ekonomické reformy, důchodová reforma, reforma zdravotnictví, reforma školství, a tak dlouho se tady o tom vykládá. A co se teda v těch oblastech děje? Proč se v nich z naše země neposouvá. Tak jestli tohle chceme změnit, tak potřebujeme silný mandát. Potřebujeme vědět, že lidi za náma stojí. A když nám tu důvěru dají, půjdeme do toho, když ne, tak podpoříme jiný. Já tady mám jeden obrázek, který jsme kreslili spolu, než jsme začali natáčet, a je to vlastně to, že pak dám asi nějak to střihnu do toho záběru. Že je tady velká část nevoličů, který jsou 3 miliony, je tady voliči ANO a pak jsou tady ty další strany. A vlastně ty jsi říkal, že jako cílem je hlavně oslovit primárně ty nevoliče. A potom samozřejmě jakoby ukrouhnout i část asi ANO a i část těch opozičních stran. Ale když vlastně ukrouhneš rovnoměrně všem, tak vlastně nikomu úplně neuškodíš. Že jo? Jako statisticky a jenom tam přidáš nový prvek do toho. A tady k tomu obrázku důležitý je to, že jednak chceme oslovit ty nevoliče. Mm-hmm. Rozhodně si nemyslím, že je reálný oslovit 3 miliony nevoličů. Ale víme podle CVVM, že 500 000 nevoličů nebo lidí, co nechtějí volit, tak zároveň sympatizuje s milionem chvilek. Mm-hmm. To je hrozně důležitá informace, protože to znamená, že to nejsou lidi, kteří za žádnou cenu volit nepůjdou. Jasně. Kteří by na politiku úplně kašlali. To jsou akorát lidi, kteří jsou zklamaní těma stávajícíma stranama, nevyberou si. Ale kdyby někdo ukázal nový přístup a kdyby někdo chytnul za srdce, tak volbám mít můžou. A myslím si, že tady je velký potenciál. A zároveň třetina elektorátu hnutí ANO jsou voliči, kteří nemají tu alternativu. A zároveň víme zase z našeho interního výzkumu sociologického, že tady je 1,5 milionu lidí, kteří chtějí k volbám a nemají zatím stranu. Prostě jestli někdo říká, že už karty jsou rozdaný a hlavně ať do toho nikdo nešá, tak se mýlí. A není to černobílý. A opravdu každý druhý člověk v této zemi nemá koho volit, nebo k volbám nechce jít. Stačí se v každý hospodě, těch lidí sedí polovina. A já když se bavím se svým automechanikem, nebo s majitelem květinářství, s řezníkem, tak to jsou lidi, kteří prostě říkají, no já se tam jako teď nevyberu, prostě neoslovují mě, ale vám bych ty palce držel, protože se mně líbí, co jste dokázali, a ty lidi, co říkáte, že tam jdou, tak to se mně líbí, to bych do toho šel. A bez toho ale, že za těma lidma někdo půjde, a kdo je zná ideálně, a kdo je s nima v kontaktu, tak ty lidi se jako jen tak nezaktivizují. Já tam vidím hrozně důležitou roli nějakého leadershipu. Jo? Že vlastně jakoby ty osobnosti vlastně, a to, když ty pak budeš v nějakých těch debatách a vlastně budeš se bavit s těma jinýma předsedama těch stran a vlastně ukážeš, že jako budeš mít lepší názory, tak to bude strašně důležitý. A právě tohle mně přijde, že jakoby já jsem z toho trošku zklamaný právě z toho leadershipu v těch opozičních stranách. Že mě tam nikdo jakoby tak zásadně prostě neoslovuje, že bych si řekl, wow, to je člověk, který mě nějak jako posouvá, imponuje, zajímá nebo něco. No, já částečně souhlasím. Já bych řekl, že tam jsou nějací dobří lídři. Já zase nechci vůbec opozici hanět. Jsou tam lidi, kterých se já hodně vážím. Myslím si, že tam jsou velký politický talenty. A rozhodně netvrdím, že já jsem nějaký lídr par excellence. Já jsem ten spojovatel, který chce do politiky přivést nový kvalitní lidi. Na druhou stranu, ale to, co říkáš, prostě tak lidi vnímají. Oni vnímají to, že tady je Babiš, silný lídr, a pak kdo? A pak mají pocit, že tam nevyčuhuje nikdo, kdo by s ním byl srovnatelná váhová kategorie. A my prostě chceme dostat nový kvalitní lidi, kteří mají ten silný leadership, mají silný názor, dokážou se být, dokážou prostě prodat svoje názory do politiky. A ať je jich tam víc, ať je jich tam co nejvíc. A tohle to je náš cíl. Jo.
Pojďme teda trošku té kritiky. Kdy bude program? Protože já největší čout jsem dostal na svých sociálních sítích jako za to, že lidé pro nemají program. A zároveň jakoby chápu, že když se to začínalo teďka, že program není. Ale kdy bude program a jako jaká je ten algoritmus té tvorby? Jo. A program bude ve třech fázích. Jo. První je ta, že je třeba pojmenovat klíčové priority, na které se je třeba zaměřit. Mhm. Hlavní problémy téhle země. To jsme udělali, jo? V těch 12 prioritách, které máme. Můžu si to představit tak, že bude teda nějakých 12 hlavních těch bodů, ty pákový body, které se ovlivňují, tak vlastně zemi pomůžeme nejvíc. Musíme řešit ekonomiku, protože o tom bude polovina příštích voleb, jak nakopnout tuhle zemi a postavit ji zpátky na nohy. Mm-hmm. Ale ty ekonomické problémy se netýkají jenom koronakrize, ty jsou dlouhodobí. Jak jsou tady nastavené daně, že jsme ekonomika s malou přidanou hodnotou a s nízkou produktivitou. Tohle prostě se bude muset řešit. Bude se muset řešit zdraví a bezpečí, to, aby si lidi připadali bezpečně v téhle zemi. Mm-hmm. To je důležitý, obzvlášť pro starší generaci. Bude se muset řešit to, abychom byli země, kde se na nikoho nezapomíná, což znamená, kde není prostě milion lidí v exekuční pasti, kde nejsou regiony druhé a třetí kategorie, kde se prostě nedědí chudoba nebo sociální vyloučení. To jsou obrovský strukturální problémy naší země, které tady prostě trvají desítky let skoro. A bez toho, že se tady v tom ta země rozpohybuje, tak se pořád budeme plácat v tom, že lidi volí populisty. Bude třeba řešit spravedlnost, to, aby se nastavili pravidla a to, že bude mocný vidět pod prsty, že si zkrátka nebudou dělat ze zákonů a pravidel trhací kalendář, jako to vidíme teď. A že obyčejní lidi získají znova pocit, že se můžou dovolat spravedlnosti. Prostě zase další obrovský neduch. Budeme muset řešit reformu vzdělávání, budeme muset řešit adaptaci na klimatickou krizi a změnu přístupu ke krajině a k zemědělství. Hmm. Tohle jsou prostě obrovské výzvy, ty máme pojmenovaný. A budeme teda muset řešit i to, jak právě vyřešit tu krizi politických stran, jak strukturálně způsobit, a tam my přicházíme s tou přímou volbou kandidátů, že noví a noví lidi do té politiky půjdou. To jsou prostě nějaké velké výzvy, ty jsou pojmenované. Teďka nám nastává fáze číslo 2. Budeme se bavit s expertama v našem think tanku a nad těma prioritama a společně s nima dáme dohromady návrhy řešení. Nějakou první fázi těch návrhů řešení, chtěli bychom s tím přijít do února. Mm-hmm. Část představíme, doufám, už v lednu, a do konce února pokryjeme většinu těch oblastí. A s tímhletím, až teprve, když od expertů budeme mít ty návrhy, se půjde za tou veřejností. A tam je, myslím, obrovská nedoceněná zase příležitost tu veřejnost do toho skutečně zatáhnout. Začít se s těma lidma bavit, co si o tom myslí, kde vidí slabé stránky, co jim tam chybí. A zkrátka získat jejich názory, získat jejich nápady. A to neznamená, že se všechno přijme. To neznamená, že si odhlasujou, jak to bude. Ale to znamená, že můžeme vytěžit tu kolektivní moudrost, která vlastně tu crowdfunding moudrost, která od těch lidí může vzejít. A pak zase přijdou experti, už ve spolupráci s náma, s těma kandidátama, a dají to na jednu hromadu, vyhodnotí to a to nejlepší zapracují. A potom může být, dejme tomu do konce května, června, opravdu robustní, podrobný, 100-stránkový program, který přinese detailní řešení, jak se dostat k těm cílům, který ale musíme mít. Když bychom neznali cíle a nevěděli ty hlavní problémy, tak nemůžeme mít ani správný jízdní řád. Hele, my podobnou věc řešíme ve firmách, jakoby nějakou, že děláme firmní vize a tak dále. A opravdu to, co jsi popsal, je i to, co popisují současné nějaké studie, jak právě měnit kulturu ve firmách. Že to není o tom, že to vedení udělá nějakou vizi a teď to rozdá těm zaměstnancům a řekne, tak tohle bude věc, který budete věřit, ale že do toho musí zapojit právě lidi odspoda. A mně právě přijde, že ty lidi, kteří kritizují to, že není nějaký program teďka, strašně moc podceňují právě to, že jakoby, kdyby jsme teďka měli hotový program a direktivně lidem řekli, tohle je náš program, takže tam přesně bude ta chyba v tom, že do toho nezapojíš ty lidi a nebudeš to stavět i částečně od spoda a ty lidi to pak třeba nepřijmou tolik za svý. No jistě, protože přece ten problém evidentně není to, že by opoziční strany neměly program. Oni mají svoje programy a vyřešilo to krizi důvěry v politické strany. Nevyřešilo. A my prostě potřebujeme řešit ten hlavní problém, že lidi si připadají odtržení od politiky. Je to něco nahoře, co se dělá beze mě, co já nemůžu ovlivnit a proto nechodí volit. Jo. Ve chvíli, kdy se jich někdo začne ptát, vtáhne do hry a budem naslouchat, to neznamená, že lidi sami budou všechno odhlasovávat. Vůbec.
jasně. Ale někdo se s nima bude bavit a zjistí, co je štve. Možná, že objevíme celou řadu děr na trhu, věcí, které lidi štvou a nikdo je neřeší. A v tom je ten smysl, protože bez toho, že prostě zkusíme nový přístup a dáme lidem trošku víc podíl na té politice, přece ten ideál je ten, že to není úzká elita nebo politika není jenom věcí úzký nějaký liberální elity a lidí, kteří prostě sledují od rána do večera média. Ale že velká část té společnosti o té politice něco ví, něco si o ní myslí, trošku ji sleduje a má na to nějaký názor. A to se nepovede bez toho, že lidem dáme nějaký nástroj, jak je do té hry vtáhneme, jak je zapojíme do procesu. Tohle to může změnit, tahle ta samotná věc může změnit jejich přístup. Protože najednou zjistí, že politika se jich týká. Hele, mně to fakt připadá to, co děláme v těch firmách, že občas uděláme workshop, pozveme tam všechny zaměstnance, jakoby i třeba dělnický profese a tak dále. A často nám ty lidi třeba na těch dělnických profesích říkají, to je poprvé, co se nás někdo na něco ptá, kdo se nás ptá na náš názor. A už to, že vlastně se s těma lidma bavíš a že vlastně posloucháš, tak často spoustu těch dobrých nápadů, které jsme potom zapracovali jakoby do té celofiremní vize, třeba u firm, které mají přes 1000 zaměstnanců, tak vlastně ty zaměstnanci říkali, poprvé se nás někdo na to ptá. A už ten jako pocit té komunikace a té otevřenosti v tom, tak řeší spoustu těch jako věcí. Mě hrozně mrzí, že se tohle nedělá. Kdo tady objíždí Českou republiku? Václav Klaus mladší, Tomio Okamura, Andrej Babiš, Miloš Zeman. Proč ji neobjíždí ty opoziční strany? Teď jako, pardon. Oni asi objíždí, ale není to tak vidět. Ale lidi přesně, lidi potřebují slyšet, že se o ně sakra někdo zajímá. Že jim naslouchá. Aha, protože tohle to je tak důležitý. Když ty lidi mají pocit, že jim jenom někdo, že se jim někdo vlastně takhle. Jako my jsme řekli, že chceme jít za lidma. Že se s nima chceme bavit, že chceme vtáhnout do hry. A paradoxně ta reakce byla, vy jste totální populisti, vy prostě nemáte názor, jako vy se budete rozhodovat podle davu. Vlastně jsme zakusili docela vypovídající část opovržení, který ty lidi vnímají taky. Jo. To je důvod, proč mají pocit, že je liberální elity a Pražská kavárna moralizujou. Jako, protože je moralizujou. Protože je moralizujou. A jako sorry. A můžeme stokrát říkat, že Pražská kavárna neexistuje, ale proč potom to tolik rezonuje? Rezonuje to proto, že to vystihuje pocit lidí, kteří mají pocit, že se na ně kašle, že jim někdo něco diktuje a že když řeknou názor, který není dost dobrý, tak je totálně někdo vyhejtuje na sociálních sítích. Jo. Mě vůbec nevadí kritika. Ale mrzí mě to obrovský pohrdání a výsměch, protože to jenom zabíjí to dobrý motivaci v lidech, kteří by chtěli něco změnit, no prostě ať se ukážou. Ale tady je milion rozumbradů a mudrců, který všechno ví líp a který prostě svým cynismem tyhle ty lidi na ně navalí prostě špínu. Tak to mě štve. Ale nenechám se tím samozřejmě odradit, protože já mám strašnou touhu. Když vidím ty dobrovolníky, kteří se nám hlásí, to jsou skvělí lidi, kteří opravdu mají co nabídnout a kteří, když za těma lidma půjdou a budou jim naslouchat, otevřou se jim, tak to může tuto zemi změnit. Já se jenom ptám, kdo to udělá, když ne my, kdo to teda udělá? A budeme spolíhat na to, že jo, fajn, nepotřebujeme se s těma lidma bavit, on to nějak dopadne, bude mít 101 nebo 99 a pak zase budeme 4 roky nadávat. Hele, je to přesně i ten moment, který byl zlomový u mě. Já si vzpomínám, když začala koronakrize a my jsme si s Martinem Hausenblasem volali, protože on byl se mnou v tom úzkém týmu Kovičeky, až jsme řešili ty roušky na začátku a tak dále. A volali jsme si a přesně si vzpomínám na moment, kdy jsme si říkali, jakože ta vláda je fakt hodně neschopná, ještě neschopnější, než jsme si mysleli, ale že to je i částečně naše chyba, že jsme do té politiky nešli dřív a nedělali jsme něco víc. A vlastně nějak jsme si řekli, že prostě potřebujeme něco dělat, aby znova jsme se nedostali do téhle situace toho, že se koukáš na to, že to je blbě, ale zároveň víš, že jsi mohl a neudělal jsi. Takže jako velký respekt, že se to konečně rozseklo a že po těch snahách Martina Jaroše nebo různých tady těch konečně se něco děje. Já vyzývám všechny twitterový mudrce, všechny liberální elity, přestaňte jenom nadávat na to, co je špatně. Přestaňte fňukat, přestaňte hejtovat, kdo to tady všechno dělá špatně. Pojďte se ukázat. Pojďte sakra převzít odpovědnost, tak jako na to máte, ne? Víte, jak se to má dělat. Máte nejlepší program. Pojďte do té politiky, tak vstupte do nějakých jiných stran, které se vám líbí. Super. Zatleskám vám. Pojďte si to zkusit, pojďte se brodit v tom bahně. Je to hrozně důležité, když to neuděláte, tak tady budeme dál další 4 roky fňukat. Mě to nebaví. Mě nebaví tenhle přístup. Hele, mně se líbil ten rozdíl mezi kritikou a výsměchem.
To je prostě fakt podle mě to je. Takže kritika je v pohodě. Konstruktivní kritika je vlastně věc, která jako je užitečná. Ale jenom čistě trolení a výsměch, a tak vlastně nikoho nikam neposune, že jo? Ne. A co k tomu říct víc, no? Jako fakt respekt, jako za, jak to dáváš, jo? No, respekt. Slovo respekt, to je to nejdůležitější slovo. Když mluvím o zemi, kde se na nikoho nezapomíná, tak je to země, kde lidi mají pocit, že tam mají svoje místo a že mají respekt. Mm-hmm. Že se řeší jejich problémy, že je politici berou vážně, že jim naslouchají a že nikdo nezesměšňuje. Analytici, kteří zkoumají, proč volí tolik lidí Trumpa na americkém středozápadě, tak vlastně říkají, že je jedna strašně silná emoce, kterou je hrozně těžký vymazat a která dokáže ovlivnit celý život člověka, a to je pocit, že se mnou pohrdá. Mm-hmm. Pocit ponížení. To je jedna z nejsilnějších emocí vůbec. No, je to jedna z nejsilnějších emocí. Když se někdo připadá ponížený, mm-hmm. tak se zatvrdí mm-hmm. a bude just volit proti. I kdyby to nedávalo logiku, mm-hmm. i kdyby ta volba jeho samého poškozovala. Náš problém je ten, že strašně velká část téhle společnosti neustále dokazuje, že je lepší než ta jiná část společnosti. Že oni, my jsme ty dobrý, my jsme ty s tím správným názorem. A vy jste ty koblihy. A tohle to ty lidi tak strašně štve, že oni nemají tu sílu, oni nemají přístup do médií. Jako je prostě pravda, že 90% novinářů jsou z liberálních kruhů. A jak v Americe, tak tady sídlí prostě v Praze. Ty lidi myslí jinak. A to je teďka ta mlčící většina, o který může to znít jako klišé, ale opravdu dost velká část téhle společnosti se necítí reprezentovaná. Necítí se, že by v jejich názory a jejich problémy zněly v médiích a jsou kvůli tomu naštvaný. A ve chvíli, kdy za nima přijede nějaký populista, který jim teda slíbí, že to bude jinak, ale dá jim ten respekt, no tak často tohle to stačí. A my potřebujeme, aby poctiví schopní lidi zároveň se nepovyšovali a začali těm lidem naslouchat a dávat jim respekt, protože jinak se to nezmění. OK. Když to teda shrnu, tak jako jádro je prostě na začátku mít ty schopný lidi. Bez lidí dělat hnutí asi nejde. Aha. Takže ten základ, ten prostě první kruh. Pak mít stanovený ty priority, které nejvíc pomůžou Česku. Pak mít nějaký think tank těch odborníků, který pomůžou dotáhnout, jak nejlíp řešit prostě třeba daně, tak aby to bylo dlouhodobě udržitelný, jak řešit sucho a tak dále, protože to asi není politická věc, ale už je to ta odborná. Je to odborná, ale taky politická věc. Jo. Ale musí tam být ten odborný vstup. Jo. A potom do toho vtáhnout co nejvíc lidí, ano. co nejvíc kontaktně, aby měli pocit, ano. že se můžou podílet, že jejich hlas je slyšet. Přesně a vlastně přistupovat ke všem rovně. Jako nevyvyšovat se. Takže je tam hrozně důležitý to, co já mám rád obecně, je nějaká pokora k odlišným názorům. Ano. Já si myslím, že nemusíme s těma odlišnýma názorama souhlasit, ale musíme je brát vážně. Uh-huh. Protože ve chvíli, kdy je nebereme vážně, kdy je odmávneme jako něco, jasně. čemu se vlastně zasmějeme, tak vzniká ten pocit ponížení. My musíme těm lidem naslouchat a říct jim, bereme vás vážně a v našich řešeních to, co vy říkáte, tak na to máme odpověď. Ale jste pro nás partneři. A tohleto lidi si myslím, že snesou. Když s nima někdo zachází jako s lidma a vysvětlí jim, proč má třeba jiný názor, tak je to pro ně přijatelný, než když to prostě odmávne. Ale já bych znova jako vyzdvihnul to, že my jsme teďka na začátku a to, v čem budeme jiný, je, že to chceme dělat opravdu od spodu, od lidí, přes ty dobrovolníky, přes ty lidi, co do toho vtáhneme, že si to chceme odmakat. Protože tohle je přístup, který funguje. A on se osvědčil na Praze 7, osvědčil se v Praze jako takový, kde když Praha sobě vylezla na schody magistrátu, řekli, seberem 100 000 podpisů, tak si všichni zaklepali na čelo, řekli, to je pěkná blbost, tak se tady strapněte. A oni si to odmakali, málem to zabalili po 2 měsících, ale vydrželi. A nakonec udělali skoro nejlepší výsledek. A bez nich by velmi těžko vznikla teďka na magistrátu koalice bez ANO. A to, že si to odmakali, že byli na sídlištích, že byli v ulicích, bylo hrozně důležité, protože oslovili část lidí, který prostě neoslovíte tím, že jste v médiích. Spousta lidí média nesleduje. Jo. Ještě k tomu mě napadá jedna důležitá věc a to je čas. Není pozdě, protože korona spoustu věcí zbrzdila, bude to docela jako málo času a je potřeba hrozně moc věcí. Tak jak se díváš tady na to?
Je to výzva, je to šibeniční termín a samozřejmě korona je obrovská komplikace, především pro tu kontaktní kampaň. A na druhou stranu prostě je to výzva. A je to výzva, proto na to nejdeme tak, že bychom jenom nějak z centra lidem říkali, co se má dělat, ale zapojem do toho širokou veřejnost. Protože když se z toho stane ten movement, když do toho s náma půjdou tisíce lidí, a tak se toho dá odpracovat vlastně strašně moc v krátkém čase, protože najednou se násobí, násobí ty síly a ten efekt. A zároveň třeba díky té přímé volbě kandidátů, to je systém, jak vygenerovat celou řadu zajímavých lidí, kteří se můžou potom ucházet o té přímé volbě, o důvěru lidí. Zase je to trošku zkratka pro schopný zajímavý lidi, jak se do té politiky dostat, pokud budou v souladu s vizí, s těma programovými hodnotama a prioritama, tak prostě každý najednou se může ucházet o důvěru lidí a ty lidi si to sami budou muset odmakat. Když je nějaký kandidát v Ústí nad Labem, tak si sežene pár dobrovolníků a půjde se bavit s lidma a půjde si to odmakat. Hmm. A myslím, že se to může povést a samozřejmě i otázka, a jestli se to zvládne, ale o to se chceme porvat. Ten decentralizovaný model je podle mě to nejdůležitější, odlišný od těch jiných stran. Je to tak? Určitě. Jako samozřejmě musí tam být nějaký centrum, musí tam být nějaký vedení, jo? Musí být shoda na vizi a určení těch, třeba u toho programu to je jasný. A zároveň si myslím, že je zdravý, když se nechá jistá míra volnosti, jistá míra i plurality, aby tam byli lidi trošku víc doleva, trošku víc doprava, trošku liberálnější, trošku konzervativnější, pokud mají stejný cíl a shodnou se na té vizi, tak je to vlastně zdravý, protože to potom může oslovit daleko pestřejší část společnosti. A ten dialog, který je tak nezbytný, může probíhat už uvnitř toho hnutí. Pro mě dvě moje osobní priority, školství a klimatická změna. Tak kdybychom tyhle ty priority rozebrali víc do detailu, tak co potřebuje české školství nejvíc? A české školství potřebuje nejvíc kvalitní lidi, kteří půjdou to školství dělat. A kvalitní lidi potřebují, aby byli dobře zaplaceni. Prostě potřebujeme nejdřív nalít do školství prachy. Jestliže tato země má prosperovat v budoucnosti, tak není jiná cesta než přes kvalitní školství, který prostě připraví naše děti, a nejenom děti, na skutečný život, na 21. století a jeho výzvy. A ropu nemáme a stavět na naši budoucí prosperitu na továrnách, kde se jenom montuje, není strategicky rozumný, protože automatizace a celosvětová konkurence tohle může velmi rychle převálcovat. To znamená, jestli v něčem máme vynikat, tak v tom, že budeme mít chytrý mozky, který budou dělat práci s vysokou přidanou hodnotou, který se prosadí a nestratí ve světě. To znamená, potřebujeme pracovat nebo naučit lidi a děti flexibilitě. Jestli nikdo neví, co bude potřeba za 20 let, co bude potřeba, aby člověk uspěl. Ale všichni ví, že se svět bude hodně rychle měnit a že bude třeba se na tu změnu umět adaptovat. Flexibilita je možná jako schopnost číslo jedna. A pak je celá řada dalších. Je to kreativita, je to schopnost spolupráce, a je to schopnost nedaletět čmejdům, je to počítačová gramotnost, je to kritické myšlení, je to orientace v moderních dějinách, je to schopnost se učit, vyhledávat informace, zpracovávat je. Jo? Dneska je informací všude prostě tu nás, my máme zavalený. A to, co bude potřeba, je, aby děti, a nejenom děti, celá společnost se uměli zorientovat. Tohle to všecko nás bude muset škola naučit, protože ten svět se prostě strašně změnil za posledních pár desítek let a bez toho, že se na to adaptujeme, tak neobstojíme. Rozhodně ve školství je spoustu už teďka velmi schopných lidí, kteří často ty věci dělají jako trošku navzdory tomu systému, ale myslím si, že je to i systémový problém, protože ta škola vypadá jak za Marie Terezie, moc se to nezměnilo, moji rodiče chodili do dost podobných škol jako já, měli velmi podobný gimpl, myslím si, že prarodiče to měli taky docela podobný. A já tomu říkám právě posunout to do 21. století, nebo respektive učit ty skills pro 21. století, což nejsou dovednosti, ale takzvané metadovednosti. Vy jste to, co jsi říkal, jo? Učit se učit je vlastně dovednost, kterou pak zúročíš, ať budeš dělat, co budeš dělat. Já si myslím, že jako ne všechno se samozřejmě děje špatně. Je tam celá řada skvělých kantorů, celá řada skvělých škol. Myslím si, že vedle tady těch dovedností je pořád třeba dbát i
na to, abychom měli kvalitní učňovské školství, kvalitní řemeslníky. Hard skills. Jo, hard skills. Ty lidi se nestratí, rozhodně. No. Ale vedle toho je celá řada důležitých dovedností, aby lidi obstáli v životě. Vidíme, ten současný svět nás klade jako mimořádný nároky. Mm-hmm. Je to i psychicky hodně náročný. Jako vidíme, jak rostou psychické onemocnění, deprese. Mm-hmm. A to znamená, my potřebujeme lidi učit zvládat stres. Jasně. A jako obstát, vlastně vyrovnat se v tom světě i sám se sebou, se svým životem. Tohle to prostě těm lidem může změnit život. A rozhodně tady je třeba systémová podpora. Jo, tohle to systémově podporovat. Zároveň myslím, že není zdravý úplně jako se snažit to hned předělat všechno. Spíše dobrý podporovat ty dobrý trendy a systémově jim dávat podporu. A ten, kdo chce, tak už na to může naskočit. Ale bez toho, že to učiníme velkou prioritou a řekneme, tohle to je prostě věc, ve který nebude prosperující budoucnost. Pojďme to učinit prostě předmětem celonárodní debaty a vytkněme si ambiciozní cíl. Teď jsme národ Komenskýho. Tak si řekneme, chceme nejlepší školství v Evropě. Jo? A jestli se nám to povede nebo ne, tak budeme druhý nebo třetí. Ale pojďme dohnat Finsko, pojďme dohnat jasný. Dánsko, pojďme dohnat ty lidi, co jsou na špici. Jo? Tyhle ty země nezaspaly a budou teďka budou z toho těžit. Protože sociologové a ekonomové spočítali, že každá koruna, která se vrazí do vzdělávání, ať už je to předškolní vzdělávání, základní stupeň, nebo potom střední škola, vysoká škola, tak se té společnosti vrátí 10x. Desetkrát. Ten člověk potom žije kvalitnější život, má větší mzdu, uplatní se a tu zemi to prostě posouvá dál. Pojďme do tohohle toho investovat, protože tahle ta dlouhodobá investice se vyplatí. Protože jinak budeme lopit jenom krátkodobý díry a budeme řešit rozvrat veřejných financí a to, že za chvilku nebude na důchody. Jo. Do tohle z toho za mě máš podporu, udělám maximum ze své strany, jakoby do toho dát co možná nejvíc jakoby našich nápadů, nejenom mých, ale lidí kolem mě, protože my děláme vzdělávání dospělých. Máme firmu, která je jedna z největších vzdělávání pro firmy, konference a my vidíme, co po nás chtějí firmy a zároveň vidíme, že školy nic z toho jako nedělají. Jo? Time management, leadership, přesně to, co jsi říkal, s kritickým myšlením. A prostě myslím si, že jako tohle je ohromná výzva přesně vzít třeba ten severský model, kde mají nejlepší jako kritické myšlení, končí v těch žebříčkách nejvejš a normálně vzít ty funkční modely a zkusit to aplikovat v Česku. To je za mě moje osobní priorita, pokud bych chtěl se o něco zasadit, tak jediný důvod, proč bych já šel do té politiky, je přesně to, abych změnil školství. Jo, a my tady máme národní investiční plán, kde se delítají biliony a ty biliony se lijou do betonu. A lijou se prostě do spousty megalomanských staveb, aspoň na tom papíře. Tohleto, sorry, tohleto naší zemi neposune dál. Jo, jasně musíme postavit dálnice, ano. Ale my potřebujeme nasměrovat tu energii toho státu do tady, do školství, do vzdělávání, protože v tom je budoucnost. Jo, nemůžeme to dělat stejně, jako se to dělalo před 50 lety, prostě ne. Druhá věc, ať máme ty dvě priority trošku víc do detailu. Klimatická změna. To je téma taky, že jo, docela... který řeší celý svět. A přijde mi, že jakoby český politický strany se toho trošku bojí, že je to tak už jakoby polarizovaný, ano. Že tak, jak dneska nikdo nemá odvahu říct svůj jasný názor kroužkám, protože dostane čouda, tak vlastně lidi se bojí klimatický změny jako tématu. V čem my budeme odlišní v tomhle tom? Nebo... Jo, a já si myslím, že nejrozumnější je za prvý říct, přátelé, klimatická změna není věc dohadu, je to fakt. Ať už se myslíte cokoliv o příčinách, tak to, že se otepluje, to se dá prostě změřit na teploměru. To pozorují zemědělci, krajina vysychá, máme méně srážek, v dlouhodobém průměru méně srážek. To je prostě věc, která se děje a kterou dokládají vědci po celém světě. A pojďme teďka chvilku neřešit, co přesně za to může, ale pojďme se shodnout na tom, že se to děje. A že se tomu musíme minimálně přizpůsobit a že musíme prostě začít líp hospodařit jako zemědělsky, nakládat s krajinou, nakládat s vodou, bránit se suchu, vrátit do té naší odvodněné krajiny prostě vodu, tím, že ji tam efektivně zadržíme a že budeme podporovat taky šetrnější způsob zemědělství. To jsou přece všechno věci, na kterých se můžeme shodnout bez toho, že budeme řešit, jako jak na tom jsme s CO2. Zároveň si myslím, že protože tohle jsou věci, které jsou lokální, představitelné, uchopitelné, které ty sedláci vidí, každý si je dokáže představit. My je můžeme ovlivnit a mají zároveň impact celosvětově. Druhá věc je ta, že je dobrý si přiznat, že ano, my jsme prostě jeli dlouho na dluh,
Spalovali jsme fosilní paliva a kromě toho, že nejsou nekoneční, tak teď vidíme i to, že opravdu atmosféru neúměrně zatěžujou. Ať už smogem, ať už tím CO2. A samozřejmě, že my nejsme schopni vyřešit celosvětový problém. Ale měli bychom se na tom řešení podílet. A co je důležitý, je, že ty obnovitelné zdroje energie jsou teďka v takovém boomu a v takovém rozkvětu, že se za chvilku budou levnější, no. Budou se vyplácet ekonomicky. A podle mě je určitě důležitý říct, že klimatická změna je fakt, musíme se na ní adaptovat, ale není to jenom hrozba, je to i příležitost. Je to příležitost, jak decentralizovat energetiku, jak přesunout velkou část té výroby a spotřeby do měst, do vesnic, na střechy baráků, na střechy fabrik, a jak využít tepelný čerpadla, a jak prostě a vlastně být víc soběstačný. Jo. To je podle mě nějaká vize budoucnosti, že budou soběstační vesnice energeticky, domy soběstační energeticky, možná časem třeba i potravinově, protože zase vidíme, že se po celém světě rozvíjí to, že i ve městech se dá velmi rychle a levně pěstovat spousta zeleniny. A místo toho, aby jsme ji dováželi přes celý svět. A samozřejmě musíme řešit nakládání s odpadama. A musíme řešit to, aby jsme zvířata nepoužívali jenom jako věci, ale respektovali jsme, že by měli mít nějaký důstojný život, i když samozřejmě i potřebujeme produkovat živočišnou výrobu. To jsou prostě všechno důležitý témata. A ve chvíli, kdy myslím si, že nezdravý přístup zároveň je jako vyvolávat paniku, mít takový ten alarmistický přístup, protože je to úplně jednoduchý, ale to prostě nefunguje. Ono to lidi uvádí do paralýzy. To ukázala víceméně Greta, i když já jejím z názory znám víc do hloubky, ale vlastně to, jak jakoby její mediální obraz tak daleko víc zafungoval, třeba dokument na Netflixu od toho Davida Attenborough, ano. Který nebyl alarmistický, ale vlastně podle mě jeho video udělá daleko větší dopadu než... Určitě, tak zase jako Gretě patří minimálně jako kredit za to, že z toho udělala téma, jo? A nehledě na to, co si o ní myslíme, ale když potom Sir David Attenborough ukáže, jak se za jeho 90letý život, za jeden lidský život, a zrujnovala planeta, jak strašně moc klesla biodiverzita a biologická rozmanitost, a to je úplně klíčový. Jako, co tady teda budeme dělat, až si vyhubíme ty druhy? Jako, přece bez... Ta příroda nám dává život. No. Bez nějaký jako rozumného harmonického soužití s ní. A jako to se zblázníme a ani to lidstvo nepřežije. Prostě musíme to začít řešit. A kdo říká, že ne, tak prostě zavírá oči před časovanou bombou, před něčím, co opravdu může být dlouhodobě vážnější problém i než COVID. A je třeba je to řešit. A teďka pojďme to vzít jako příležitost. A já jsem ještě nedořekl jednu věc. Samozřejmě přechod na jiný zdroje energie bude i finančně náročný. Ale to, co se neříká, je, že teďka vychází studie, že ano, bude to stát stovky miliard, ale ono se to vrátí. Ono se to zaplatí, protože ty čistý zdroje energie taky budou generovat nějaký zisk a bude to investice do budoucnosti. Prostě, jestli tady teďka zaspíme, tak zase ujíždí nám vlak. Jo. Prostě zakonzervujeme se tady v tom našem malém českém rybníčku, hlavně, aby se nic nestalo, hlavně, aby se na nás nikdo nenaštval. Ne, tohle potřebujeme sakra řešit. Jo. Důležitý je, máme k tomu Martina Hausenblase, který za mě v Česku opravdu na udržitelnost a energetiku je totální majster. Sám má doma na baráku fotovoltaiku, sami mají Adler, provoz, který je vlastně soběstačný a ještě dodávají do sítě často. A zároveň prostě má to spočítané ekonomicky, protože to je podnikatel, že to není jako nějaká zelená levičácká utopie, ale dneska ty zelené energie vypadá, že se budou vracet daleko rychleji a vlastně budou ekonomicky výhodnější, takže státy, které budou v tomhle tom udržitelnější, budou víc vydělávat. Já bych řekl ještě, jednu věc bych řekl, ale kritickou, která vidím, že třeba u konzervativnějších lidí vyvolává odpor. No. Já si myslím, že rozhodně žádoucí, abychom si stanovili ambiciózní cíle, aby třeba i Evropská unie řekla, pojďme řešit, jak snížit naši uhlíkovou stopu, ale myslím si, že by měla nechat větší volnost a vlastně takovou tu podnikatelskou soutěž v tom, jak dosáhneme těch výsledků. Jo. Mám tím na mysli to, že si nemyslím, a bavil jsem se s lidma, který mají obrovské firmy a řeší třeba dopravu, neměla by se podle mě dogmaticky říct, že jediná cesta jsou elektromobily a
vybudování této sítě, protože se zase ukazuje, a to si myslím, že zase, to je třeba vzít potaz, že výroba těch baterií jako taky není, nemusí být ekologicky to pravý ořechový. A když tady jsou nějaké jako jiné alternativy, jako třeba vodík, to zdůrazňuje ten Martin Hausenbass, jako jo, vodíková doprava, využívání vodíku, tak rozhodně je jenom fair říct, je nám jedno, jak toho docílíte, rozvíjejte tady elektromobilitu, rozvíjejte vodíkový auta a nakonec to nejlepší řešení se prosadí. Jo. Protože když to řekneme příliš dogmaticky, tak se to nám může vrátit stejně jako s biopalivama. To taky byl dobrý záměr, pojďme prostě podporovat biopaliva a teď se od toho ustupuje, protože se zjistilo, že to byl sice dobrý záměr, ale nakonec to vlastně moc nefungovalo. Jo. A tohle si myslím, že akorát vlastně potom lidi štve, když jim někdo řekne, jak to mají přesně udělat. A kdyby se spojilo jasně to, že řekneme, musíme přejít na jinou, na energetiku obnovitelných zdrojů, musíme vyřešit naši uhlíkovou stopu, aby se nám nepřehřála planeta a pojďte teďka nejlepší mozky přicházet s řešením a jak a my to budeme podporovat, tak je to vlastně fér. Já jsem teďka psal komentář do týdeníku Ekonom na téma, jako co nám dal tenhle rok a udělám trošku spoiling, protože mě v tomhle roce zpráva, která pro mě byla úplně nejdůležitější, tak byla zpráva z Wall Street, která vyšla v lednu a existuje největší investiční fond, který se jmenuje BlackRock a ředitel tohoto investičního fondu každoročně píše otevřený dopis ředitelům velkých globálních korporací. A když si to člověk ten dopis přečte, já na něj dám odkaz pod video, tak je to považovaný, že to je nejvíc influential prostě věc na burze, protože oni říkají, táhneme za největší provázek a budeme investovat tady do toho. A on tam argumentuje, proč budou investovat do udržitelných firm, protože i z pohledu biznisu, prostě když klima půjde do kytek, tak si ty investice neochráníš, protože ten systém se rozpadne. Takže oni vlastně dneska říkají, že, nebo respektive i ty, kdybys byl ten největší psychopat na burze a chtěl udržet si svoje peníze, jako nějaká stará tady prostě rodina, která má své úspory a tak dále, který na té burze jsou, tak vlastně udržitelnost je ta jediná cesta. Takže on napsal dopis, že budou investovat do udržitelných firm. A na základě toho Delta oznámila, že bude první a největší aerolinka, která bude carbon neutral do nějakého roku 2030, tuším. Microsoft řekl, že do roku 2030 nejenom, že bude carbon neutral, že bude neutrální, ale že bude carbon negativ, což znamená, že zpětně odmažou celou svoji uhlíkovou stopu za celou historii Microsoftu, že budou jako ještě vysávat CO2 z toho. A dám odkaz na blog post Microsoftu, kde o tom píšou. A vlastně tenhle jeden dopis rozhejbal možná víc než milion aktivit prostě po celý zemi, protože to začalo dávat smysl ekonomicky. No, a ekonomika je ten hlavní driver inovací. Já když mluvím s lidma, kteří vybudovali velké firmy, tak všichni zdůrazňují udržitelnost. To není žádná ideologie. Jo, není to prostě, přesně. To je prostě rozumnej, jako jo. Přece každý správný hospodář ví, že musí vytvořit udržitelný systém, jestliže vytvoříme neudržitelný systémy. Mm-hmm. A bohužel i náš stát celou řadu jako těch systémů, které jsou teď nastaveny, jsou neudržitelné. Mm-hmm. A neřeší se to. Neřeší se, že nám prostě demografická křivka je neúprosná. Populace stárne, roste počet seniorů, klesá počet lidí v produktivním věku. A pokud nepřijdeme jako s promyšlenou důchodovou reformou a nebudeme motivovat seniory, aby dál byli aktivní i k důchodu, no tak prostě zavíráme oči před hrozně tvrdým nárazem do zdi. Odkládáme řešení problému, který čím díl ho budeme odkládat, tím víc bude bolet. A politici nemají odvahu to lidem říct. A nemají odvahu udělat ten náročný krok, ale tady prostě se musí najít lidi, kteří prostě řeknou, ano, bude to bolet, řeknu vám nepříjemnou pravdu, ale tohle potřebujeme nastavit, když to nastavíme teď, ještě na tom můžeme vydělat, když to budeme odkládat, tak si prostě zrujnujeme hospodářství, podobná tikající bomba je ve zdravotnictví. Prostě my potřebujeme, téma 21. století určitě bude udržitelnost, a to jak těch velkých systémů, tak vlastně i jednotlivého lidského života. Obrovský téma bude štěstí. Psychická vyrovnanost. A já si myslím, že od jisté míry, ve chvíli, kdy ekonomicky na tom jsme tak, že si vyděláme na bydlení, na základní životní potřeby, na jídlo, už se člověk nemusí bát, že nebude mít co do úst. Ale pozor, tam ještě nejsme. Jako celá řada lidí v této zemi se fakt bojí, jestli uživí svoje děti. Musí se otáčet, chodí z jedné práce do druhé. A tyhle ty lidi potřebují podpořit. Tyhle ty lidi jinak mají pocit, že jejich život je neúspěšný, jo? Jsou nešťastní. Ještě tam nejsme.
Ale zároveň, jakmile potom jsou splněny ty elementární potřeby, tak ustupuje do popředí ta potřeba pořád hrabat dál a dál a dál a za každou cenu mít víc a růst. Naopak nastupuje pocit dělat něco smysluplného, užitečného pro přírodu, pro svoje okolí, pečovat o lidi, budovat vztahy, chovat se k sobě hezky. To, co potřebujeme vedle těch hard věcí, vedle těch reforem, je vlastně i změna toho, jak se společně bavíme. A podpořit dobrý mezilidský vztahy, to, že budeme mít úctu ke starším lidem, k lidem jiného názoru, a že vlastně vytvoříme opravdu zemi, kde se na nikoho nezapomíná, kde každý může mít to svoje místo a nemá pocit, že se tam někdo po něm vozí a že ta společnost žije na jeho úkor. Tohle to je velká výzva a to je ta soft věc. To je věc, která se týká toho, co budou akcentovat političtí lídři, jakou budou vytvářet společenskou atmosféru. Protože já jsem velmi kritický vůči současné vládě. Myslím si, že jakkoliv třeba zvládla velmi dobře tu první vlnu koronaviru, tak mě hrozně jako bolí to teďka. Můj táta je hospodský, zavřel hospodu, už ji neotevře. Takových lidí bude prostě spousta. Mě to hrozně bolí, protože můj děda je soukromý zemědělec, který si vydělá měsíčně třeba 10 000 korun, když ke svýmu důchodu, když má štěstí. Teďka on prodělal za těch pár měsíců 50 000 korun, protože nemohl na trzích být. To znamená, pro něj to je v podstatě půlka ročního výdělku. Takových lidí je v téhle zemi strašně moc a mě nejvíc štve, že to nemuselo být tak hrozný, kdyby náš hlavní politický lídr téhle země měl odvahu a nebyl totální populista, který prostě 20. srpna, když ministerstvo zdravotnictví řeklo, pojďme znovu zavést roušky, jinak bude průšvih, řekne, to jste se zbláznili, žádné roušky nebudou, lidi to nechtějí. Který 17. září, když už se nám to totálně rozjelo, řekne, proč řešíte covid, pojďme radši řešit zahrádkářský zákon. Který jenom kvůli tomu, že byly volby do krajů a do senátu, nechal tu pandemii rozjet tak, že jsme vystoupili na 15 000. A pak jsme teda udělali nějaký salámový varianty lockdownu. Srazili jsme to teďka s velkou slavou na 5. Ale teď se nám to zase rozjede. Celý se to úplně zbytečně natáhlo. Kdyby jsme to udělali jako Izrael, který ve chvíli, kdy se mu to rozjelo na 4 000, udělal tvrdý lockdown, srazil to pod 1000 a pak to udržuje, protože jakmile to dostaneme pod 1000, tak je možné to mít pod kontrolou přes trasování, testování, ale jakmile máme 5000, tak je to prostě neudržitelné. Já se nedivím, že lidi jsou z toho teď strašně unavení, že jsou zoufalí, protože tohle vláda jako totálně projela, bude to mít obrovské důsledky, 100 miliardy ekonomicky, jsou tady už do konce roku více jak 10 000 mrtvých. Tohle to je velký selhání a je to selhání kvůli leadershipu. A je to selhání kvůli za prvý nedostatku odvahy. To přesně jsem to chtěl říct. A je to selhání kvůli špatné komunikaci. Jo. Kdyby někdo těm lidem lidsky na rovinu vysvětlil, je to fakt těžký, to průšvih, budeme muset dělat věci, co budou bolet. Ale když je neuděláme teď, tak to bude stát o 100 miliardy víc. A bude to bolet pětkrát víc? Ne, tady se prostě zavřou oči, děláme, že se nic neděje. Prostě hlavně, aby nám před volbama neklesly preference. Ale ten průšvih je obrovský. A teďka jako bude třetí vlna a budeme ještě prostě... co budou dělat ty lidi v lednu? To je totální hazard, protože ty lidi jsou existenční krize. To jsou prostě vzrůst sebevražd, to budou psychické problémy, to budou prostě exekuce. Je to strašně velký průšvih. A je to selhání té komunikace. Kdyby někdo lidem naslouchal, vysvětloval a prostě jasně komunikoval, co je třeba a proč, tak bychom nežili v tak obrovském rozpolcení. Tohle to mě štve, tohle to si myslím, že třeba zmínit. Možná to bude nepokorný, ale opravdu si myslím, že bychom byli schopni komunikovat výrazně líp. Výrazně líp, kdybychom měli tu možnost. A já jsem se podílel na spoustu těch projektů kolem a prostě ten úroveň komunikace vlády prostě od začátku opravdu si myslím, že může za to, že jsme na tom tak blbě a že Česko byla země, která umíralo tedy nejvíc lidí za celou historii covidu
přepočtu na milion obyvatel denně, což je prostě velmi blbá vizitka a nemůžeme to svíst na nic jiného moc. Jako. To se nedá bokecat. To se nedá bokecat, no. Čísla když, jsou čísla. Když se podíváte na počet nakažených na obyvatele, tak jsme, myslím, teďka 6., 7. na světě. Před náma jsou 5 státy jako Andorra. A když se podíváte na to, jak rychle letí nahoru ta křivka mrtvejch, a je to taky hrozný. Jako, to nejsou statistiky. To jsou lidský osudy, ty mrtví. A to jsou lidi, kteří tady mohli být o 10 let, 20 let díl. A jestli s covidem nebo na covid. Prostě najednou umírá o 50% lidí víc. A to zasahuje rodiny. A neumírají jenom starý lidi. Prostě je to, tady je vidět, jako kam vede jenom vláda na základě prostě marketingu a prostě toho, aby jsme měli dobrý PR. Protože si myslím, že je důležitý říkat i nepopulární věci. To byl Masaryk, že jo? Častokrát šel prostě proti davu a nebyl jako oblíbený v jeho době Masaryk, že jo? Protože on často šel prostě proti té většině, ale díky tomu, že několikrát šel proti většině, tak se vybudoval ten morální kredit a to tady chybí, že jo? Kdo nemá koule říkat to, co si opravdu myslí a čemu věří a jít za tím a bojovat za to, tak bude ustrašeně se krčit v koutě a bude prostě neustále jako jenom přelétat jako korovička. My potřebujeme lidi, kteří mají odvahu a chtějí tuto zemi někam vést. Ať se bavíme o tom, jaký je ten správný směr. Já si myslím, že zase druhý extrém je to, že někdo řekne, takhle to je správně, jdu za tím za každou cenu a ignoruju, co mi lidi říkají. Ne, je přece třeba zkombinovat nějakou pevnost, nějaký směr, vizi a cíl, za kterým jdeme. Jo. S tím, že zároveň bavíme se s odborníkama s celou řadou různých názorů, bavíme se s lidma, protože jsme otevření různým názorům. Chceme nakonec z těch mnohých názorů může vyjít to nejlepší. Může vyjít něco kvalitativně lepšího, je to často těžký, ale musíme to takhle dělat. Hele, díky moc, že do toho jdeš, protože já jsem celý život, nebo ne celý život, ale posledních prostě x let, minimálně těch 8 let, přemýšlím, jestli nejít do politiky, jestli nezaložit vlastní politickou stranu. A vlastně teďka to, co se stalo, že se něco děje, že tam seš ty, že tam je Martin Hausenblas, dva lidi, který fakt osobně znám dobře, za který bych dal ruku do ohně, tak mě osobně dává nějakou naději. A to je prostě pro mě důležitý. Takže za mě tohle to, že se něco děje, a i za cenu toho, že se to teda nepovede, to je jedno, důležité je to zkusit. Takže za mě respekt, máš moji velkou podporu, budu se snažit maximálně ti pomoct, jednak teda z těch dvou tématech, nebo jakkoliv jinak, takže já jsem pro. Já si zase vážím toho, já jsem pro. Já si vážím toho, že nejseš jako ten intelektuál, co se vznáší na nebesích, háže tam dolů ty sarkastický bonmoty, co dělají dobře, co dělají špatně a se teda jako snaží. Ale že máš tu odvahu zase si za něco stoupnout a říct, já to podporuji, protože i ty za to budeš schytávat celou řadu kritiky a hejtu. Ale opravdu znova říkám, fajn, pojďte všichni, kteří to víte a umíte dělat líp, pojďte to dělat prosím taky. Jo. Potřebujeme, aby nejlepší lidi téhle země šli do politiky. A teď bez toho, víc bez než toho, kdy jindy. A teď víc než kdy jindy, jasně. No. A já jako... Fajn. A budeme dělat chyby. Kámo, budeme dělat chyby. Kdo nic nedělá, nic neskazí. Jasně, budeme dělat spoustu chyb, ale zároveň se z těch chyb budeme snažit poučit a jít pořád dál. A budeme se k tomuhle tomu snažit přizvat další lidi téhle země a přizvat je k tomu, aby jsme společně se pokusili to změnit. Protože možná, že neuspějeme. Fajn. Ale já budu vědět, že jsem to aspoň zkusil. A budu vědět, že jsem udělal všechno pro to, aby to nedopadlo tak, jak si myslím, že to dopadne, pokud se nic nestane, protože k tomu směřujeme. A jestli se někdo myslí, že je vyhráno a že už tady máme krásnou vládu fungující, která nebude mít obrovský problém, která se možná rozpadne a možná nebude vůbec, tak se lže do kapsy. Hele, přeju ti jednu věc, nenech se otrávit a měj tu vytrvalost, no, protože tohle z toho nebude sprint, ale maraton a možná to je prostě na mnoho let, možná na několik desítek let. A vlastně to je to, co je podle mě hrozně důležitý. Jo? Jako opravdu teďka už vytrvat a nenechat se otrávit, protože já osobně, kdybych byl na tvém místě, tak já třeba s tím mám fakt problém, že občas mě to jako, občas se sprudím a občas si říkám, to tak na to prdím, pak se zase nakopnu, ale tohle bude nejdůležitější, nenechat se otrávit, takže to je moje přání pro tebe, jako lidsky. Děkuju, já jsem si tohleto musel srovnat, než jsem do toho šel. Samozřejmě, že tě to otravuje. Je to samozřejmě jako nepříjemný.
ale hold jako politika je i o tom umět jako být houževnatý, něco překonat, překonat překážky, popracovat to. Jasně, že spousta věcí je zatím nedotažených. Jedadit jsme na začátku a už po nás všichni chtějí prostě 200-stránkový program. My ho budeme mít za pár měsíců, dejte nám čas s expertama ho dotáhnout. Ale samozřejmě se s tím musím poprat. Ale potom já jsem si jistý jako svojí motivací. Jako fakt vím, že když se někdo o tohle nepokusí získat tu část společnosti, kterou teďka opozice neoslovuje, když nikdo za těma lidma nepůjde, když je nevtáhneme do hry, tak to prostě, tak se to prostě nezlepší. To, no ještě se to zhorší s koronavirem a prostě ještě s většíma problémama. Možná se to zhorší, nikdo neví, ještě... co udělá ekonomická krize a krize, ale to bude jako ty existenční problémy, jako jestli nevzroste podpora extrémistů, populistů. Kdo tyhle ty lidi osloví? Jako možná, že extrémisti a populisti, když za nima nepřijde nikdo, kdo jim dá rozumnou alternativu. Čili pak si prostě vždycky uvědomím, proč to dělám. A nedělám to prostě proto, aby mi lidi tleskali. Evidentně mi tleskat nebudou. Fajn, jsem s tím v pohodě. Ale chci najít ty lidi, kteří taky nebaví sedět na zadku, nebaví je fňuka. A chtějí udělat pro tuhle zemi to nejlepší, co dokážou. Ne víc, ale to nejlepší, co dokážou. A myslím si, že téhle zemi máme co nabídnout. A když vidím lidi, jako je David Ondráčka, Martin Hausenblas, Pavel Vyhnánek, ukažte mi lepšího člověka na finance v jiných opozičních stranách, který by opravdu měl na to dělat ministra financí. Člověk, který řídí 80-miliardový rozpočet Prahy, ví, jak se to dělá. Má přehled, má kompetenci, je to bankéř, který šel do politiky, když už štvalo, jak se šmelí na Praze 7 s bytama, ušetřil Praze 7 miliony korun, šel na poloviční plat. To jsou prostě lidi, kteří se osvědčili. Tyhle lidi tam potřebujeme dostat. A jestli má někdo někoho lepšího, fajn, ať ho tam dostane taky. Tak jo, já ti děkuju moc, myslím, že jsme prošli úplně všechno, co jsem chtěl. Ještě jednou říkám, vážím si toho, těším se na to. Jsem in teda. Pokud byste nás chtěli taky podpořit, tak určitě můžete, na jaký doméně to je? www.lidepro.cz, když nás bude 500 000 lidí pro, tak do toho jdeme, ale každý hlas se počítá, protože každý dárce, každý dobrovolník, každý člověk, který přispěje tím, že to jenom řekne pár dalším lidem. Takhle se děje změna. Ta změna nepřijde od zhora, že nějaký všemohoucí manažer to za nás zařídí. Ta změna musí přijít od spodu. A jestli chcete změnu, tak si to pojďte sakra odmakat s náma. Já jsem idealista, já tomu prostě věřím, i když za tohle dostaneme určitě nějakou čoču, že jsme moc velký idealisti, ale prostě jak jinak? Jako když to neuděláme my, tak to neudělá nikdo. Naše děti už budou pozdě v tomto dělat, takže já jsem in. A ještě dostanete malý dárek, počkejte chvíli, dostanete s Mikulášem, vybereme nějakých třeba 6-7 našich nejoblíbenějších politických knížek a dostanete malý dárek od Audiotéky. Takže díky moc, že jste nás sledovali, mějte se krásně, Mikuláši, díky, že jsi dorazil a ahoj. Děkuju, ahoj. Ahoj přátelé, tady Petr. V tomhle videu bych vám chtěl doporučit 8 knížek, které já považuji, že jsou nejlepší v kontextu politiky a toho, jak člověk může lépe pochopit, jak funguje dneska globální i česká společnost. Na první místo dávám knížku Yuval Noah Harari, knížka Sapiens, a na druhý místo knížku Yuval Noah Harari, Homo Deus. Tyhle dvě knížky od tohle autora jsou super, protože vám dají velký nadhled nad vůbec historií celého lidstva a je tam spoustu zajímavých věcí, takže rozhodně doporučuji Yuval Noah Harari, jedna knížka Sapiens a jedna knížka Homo Deus. Na třetí místo dávám knížku od Timothy Snydera, knížku Tyranie, skvělá věc. Ta knížka je poměrně krátká, ale hodně hutná, hodně výživná. Takže audioknížka Tyranie, Timothy Snyder. A na čtvrté místo dávám knížku Doba z druhé ruky od nositelky Nobelovy ceny Světleny a Alexejčový. Rozhodně doporučuje to, hodně silný. A myslím, že vám to dá takový trošku nadhled na to, co se děje na východě. Takže Doba z druhé ruky, Světlana Alexejčová. Z českých knih dávám na páté místo Jiný TGM od Pavla Kosatíka. A dále Slepé skvrny od Daniela Prokopa a dále Opuštěná společnost od Erika Taberiho. Všechny tyhle tři české knížky zase pomůžou pochopit trochu, jak funguje česká společnost. A Jiný TGM je hodně zajímavý hled právě do první republiky a vlastně dává trošku pomoc pochopit Masaryka trošku z jiný stránky, takže rozhodně doporučuji.
A na poslední osmý místo dávám knížku Pán prstenů, protože za mě je to furt nepřekonaný dílo, co se týče právě pochopení boje, dobra a zla a vlastně výzev, kterým čelíme. Takže já si někdy dělám srandu, že Česko je takový hobitín a rozhodně knížka Pán prstenů je taková klasika, ale myslím si, že je to knížka, která je hodně nadčasová. Takže těchto 8 knížek, Yuval Noah Harari Sapiens, Yuval Noah Harari Homo Deus, Timothy Snyder Tyranie, Doba z druhé ruky Světlana Alexičová, Jiný TGM Pavel Kosatík, Slepé skvěny Daniel Prokop, Opuštěná společnost Erik Tabery a J.R. Tolkien, Pán prstenů. A když zadáte kód PRO25, tak všechny tyhle knížky dostanete o 25% za výhodnější cenu na audioteka.cz. Jinak já si myslím, že právě vzdělávání je klíčový právě pro nějakou společenskou debatu. Protože čím člověk se více vzdělává, tím je potom schopný lépe argumentovat a nechodit do těch sporů nějakým způsobem agresivně nebo pasivně agresivně. Ale ty diskuze jsou potom strašně zajímavé i s lidma, který mají jiné názory. Takže vzdělávání je jádrem moudrosti a proto já mám rád audioknížky, protože se člověk neustále může vzdělávat, když třeba cestuje, takže vedle podcastu audioknížky skvělý zdroje nějakého kontinuálního osobního rozvoje. Mějte se krásně, ahoj.